2. února 1943 Stalingrad, Sovětský svaz. Německá 6. armáda po 5 měsících urputných bojů a velkých ztrátách po vyčerpání munice a potravin nakonec kapituluje. Stává se tak první Hitlerovou polní armádou, která se během druhé světové války vzdala. Bitva o město představuje rozhodující psychologický zlom, který ukončuje sérii německých vítězství v létě 1942 a zahajuje dlouhý ústup na západ. Rudá armáda zůstává v ofenzivě a 27. ledna 1945 vstupuje do Osvětimi, největšího z vyhlazovacích táborů. Odhaduje se, že v letech 1940 až 1945 bylo do Osvětimi deportováno minimálně 1,3 milionu lidí a z toho nejméně 1,1 milionu bylo zavražděno. Během existence tábora je oficiálně zdokumentováno 928 vězňů, kteří z Osvětimi uprchli, ale mnoho z nich bylo znovu chyceno nebo zabito během pokusu o útěk či krátce po něm. Mezi nimi je i Mala Zimetbaum. Malka Zimetbaum, známá také jako Mala Zimetbaum, se narodila 26. ledna 1918 v Břesku v dnešním Polsku, tehdy součástí Rakouska-Uherska. Byla nejmladší z 5 dětí Pinhase a Chaji Zimetbaumových, kteří byli židovského původu. Malina rodina žila několik let před jejím narozením v Německu a proto byla němčina hlavním jazykem, kterým se v té době v domě jejich rodičů mluvilo. V roce 1928, když bylo Malé 10 let, se s rodinou přestěhovala do Antwerp v Belgii. Ve škole dosahovala vynikajících výsledků, zejména v matematice a cizích jazycích. Mluvila vlámsky, francouzsky, německy, anglicky, jidiš a polsky. Protože byl její otec slepý, žila rodina v obtížných finančních poměrech. Aby přispěla do rodinného rozpočtu, zanechala Mala studia a nastoupila jako švadlena do velkého módního domu v Antwerpách. Začala se zajímat o sionismus, politické a nacionalistické hnutí, prosazující vznik židovského státu na historickém území Izraele a vstoupila do židovské mládežnické organizace Hanoar Hatzioni. Když 30. ledna 1933 jmenoval prezident Paul von Hindenburg Adolfa Hitlera do funkce německého kancléře, bylo Malé Zimetbaum 15 let. V roce 1933 žilo v Evropě přibližně 9,5 milionu Židů, což představovalo 1,7% celkové evropské populace. Toto číslo představovalo více než 60% tehdejší světové židovské populace, která se odhadovala na 15,3 milionu. Zastoupení Židů v Belgii bylo poměrně malé. Z celkového počtu přibližně 8 milionů obyvatel jich žilo v zemi před první světovou válkou pouze 10 tisíc. V meziválečném období se však do Belgie přistěhovalo velké množství Židů. Do roku 1930 se jejich počet zvýšil na 50 tisíc a v roce 1940 asi na 70 až 75 tisíc. Většina nových židovských přistěhovalců pocházela z východní Evropy a nacistického Německa a utíkala před antisemitismem a chudobou ve svých rodných zemích. Jen málo z nich se hlásilo k belgickému občanství a mnozí neuměli francouzsky ani vlámsky. Židovské komunity se vytvořily v Charleroi, Lutychu, Bruselu a především v Antwerpách, kde žila více než polovina belgických Židů. Druhá světová válka začala 1. září 1939 vpádem Německa do Polska. Německá invaze do Francie, Nizozemska, Lucemburska a Belgie začala 10. května 1940 a během 6 týdnů byly tyto země dobyty. Necelé 3 týdny po německé invazi do Belgie nařídil král Leopold III. Kapitulaci belgické armády. Vládní představitelé Belgie uprchli do Velké Británie a vytvořili exilovou vládu v Londýně, zatímco král zůstal v Belgii v domácím vězení. Ihned po obsazení Belgie Němci vyhlásili protižidovské zákony a nařízení. Omezovali občanská práva Židů, konfiskovali jejich majetek a podniky, zakazovali jim vykonávat některá povolání a od roku 1942 vyžadovali, aby Židé nosili žlutou Davidovu hvězdu.
Belgičtí židé byli také shromažďováni na nucené práce. Práce je čekala především při budování vojenských opevnění v severní Francii, ve stavebních projektech a v oděvních a zbrojních továrnách a kamenolomech v Belgii. Během německé okupace koexistovala německá vojenská administrativa s belgickou státní správou. V letech 1942 až 1944 prováděly německé úřady deportace a z Belgie deportovali do Osvětimi téměř 25 000 Židů. Většina z nich tam byla zavražděna. Koncentrační tábory Brendong a Mechelen sloužily jako shromaždiště, ze kterých probíhaly deportace. Holokaust přežilo méně než 2000 deportovaných. Díky znalosti cizích jazyků získala Mala Zimetbaum práci jazykové asistentky v administrativě jedné americké společnosti. Když byla firma donucena na výzvu nacistů ukončit činnost, byla jí nabídnuta možnost emigrace do Spojených států. Kvůli svým rodičům však odmítla. V říjnu 1940 vydali německé okupační úřady v Belgii dekret, který nařizoval registraci všech Židů v zemi. Židé se museli zaevidovat a poskytnout úřadům podrobné osobní údaje, včetně jména, adresy, rodinných příslušníků a dalších identifikačních údajů. Informace shromážděné prostřednictvím těchto registrů byly později použity k usnadnění deportací a vyhlazení Židů během holokaustu. Franz Reichleitner. Během války pracoval v nacistickém programu eutanázie a později se stal posledním a nejobávanějším velitelem vyhlazovacího tábora Sobibor. Zároveň však přeživší popsal Reichleitnera jako obézního zavalitého muže, kterému Židé přezdívali trotl, což znamená idiot. Příběh Franze Reichleitnera je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. 14. dubna 1941 došlo v Antverpách k židovskému pogromu, při němž 200 stoupenců nacistického kolaborantského hnutí Vlámský národní svaz vypálilo ve městě dvě synagogy, rozbilo výlohy obchodů vlastněných Židy, poničilo náboženské symboly a i jinak zastrašovalo židovské obyvatele. Na začátku roku 1942 byl Malin bratr povolán na nucené práce, ale protože nedůvěřoval oficiálním výzvám, utekl a spolu s jednou z jejich sester se skrýval. Protože Antwerpy již nebyly bezpečným místem, Mala přesvědčila rodiče, že najde úkryt v Bruselu a společně tam přečkají válku. Dne 22. července 1942 však byla během razie na antverpském hlavním nádraží zatčena, právě když se vracela z Bruselu, kde se pokoušela najít pro rodinu útočiště. Nejprve byla převezena do nacistického detenčního a transitního tábora v pevnosti Brendong a o 5 dní později do shromažďovacího tábora SS v Mechelenu. Tam jí byla přidělena práce registrace příchozích Židů, kterou využila pro svou tajnou odbojovou činnost. Pašovala zprávy a šperky do vnějšího světa a posílala je rodinám vězňů. Podařilo se jí také vyřadit děti z deportačních seznamů, čímž je zachránila před odesláním do koncentračního tábora. 15. září 1942 byla Mala Zimetbaum deportována do Osvětimi. Když vlak zastavil na nástupišti v Osvětimi Březince, příchozí byli seřazeni do 2 skupin, muži a chlapci do 1, ženy, dívky a menší děti do 2. Lékaři SS, jako byl Josef Mengele, prováděli selekci. Jediným kritériem byl vzhled vězňů. O jejich osudu, na práci nebo na smrt, se rozhodovalo podle libosti. Vězni, kteří tam už nějakou dobu byli, shromažďovali věci nově příchozích v prostoru zvaném Kanada, který se skládal z několika baráků, sloužících jako sklady věcí ukradených vězňům. Nákladní auta převážela ty, kteří byli příliš slabí na to, aby mohli jít pěšky. Zbytek pochodoval. Před vstupem do plynových komor bylo lidem nařízeno, aby se svlékli. V krematoriu 1 se svlékali buď na dvoře obehnaném zdí nebo v předsíni. U bunkrů 1 a 2 byly k tomuto účelu postaveny dřevěné baráky. V krematoriích 2 až 5 byly zvláštní svlékárny.
Příslušníci SS udržovali lidi určené na smrt v nevědomosti o tom, co je čeká, a nově příchozí utvrzovali v tom, že jsou posíláni do tábora, kde na ně čeká práce. Nejprve se ale měli podrobit dezinfekci a umýt se. Židům bylo slušně řečeno, aby si pověsili oblečení na háčky, osprchovali se a dokonce jim bylo slíbeno, že dostanou polévku a čaj nebo kávu. Byli však odvedeni do plynových komor, do kterých po zavření dveří vsypali příslušníci SS větracími otvory ve střeše nebo otvory v boku komory granule cyklonu B. Oběti byly do 20 minut mrtvé. Johann Kremer, lékař SS, který na splynování dohlížel, vypověděl, že přes otvor bylo slyšet jekot a výkřiky obětí a bylo jasné, že bojují o život. Po zavraždění obětí mělo Sonderkommando, jednotka složená z vězňů tábora, za úkol odvést těla a seskupit je podle velikosti a tukové tkáně, aby se usnadnila jejich likvidace v krematoriích. Ti, kteří odmítli vykonávat hrůznou práci Sonderkommanda, byli často zaživa vhozeni do hořících pecí. Když se u některého z členů židovského Sonderkommanda našly šperky nebo jiné cennosti, příslušníci SS ho polili benzínem a zapálili. Pokud vězni ze Sonderkommanda nepracovali, jak měli, byli okamžitě popraveni. Z 1048 Židů, kteří přišli s malou Cimetbaum do Osvětimi, přežilo selekci pouze 230 mužů a 101 žen. Mala byla poslána do ženského tábora v Březince a díky svým rozsáhlým jazykovým znalostem získala práci tzv. Běhačky a překladatelky, což sebou neslo jistá privilegia. Nemusela nosit pruhované vězeňské oblečení, holit si vlasy a v táborové hierarchii byla postavena nad kápy. Nebydlela v barácích s ostatními vězni, ale v části tábora, kde žili lékaři a další privilegovaní vězni. Mohla se relativně volně pohybovat mezi jednotlivými táborovými bloky, což jí umožnilo nejen detailně se seznámit se systémem vyhlazování, ale také hierarchie v táboře. Přestože Mala měla poměrně výjimečné postavení, její charakter zůstal táborovým životem neskažený. Na rozdíl od některých jiných privilegovaných vězňů, dělala Mala vše, co bylo v jejich silách, aby ostatním pomohla a spoustě vězňů zachránila život. Mnoho přeživších s Osvětimi vypovědělo, že byla velkorysá, riskovala život pro ostatní vězně a Němcům se uměla hrdě postavit. Potřebným dodávala jídlo, oblečení a léky. Povzbuzovala zoufalé lidi k odolnosti, šířila informace o světovém dění a organizovala setkání rodinných příslušníků, kteří byli odděleni a uvězněni v různých blocích tábora. Jedním z jejich úkolů bylo přiřazovat vězně, kteří byli propuštěni z ošetřovny, k pracovním komandům. Slabším lidem zařizovala lehčí pozice, aby nezemřeli při těžké práci. Její znalost ošetřovny jí také umožňovala zjistit informace o nadcházejících selekcích, takže mohla nemocné vězně předem upozornit, aby se nahlásili jako zdraví. Také umisťovala mrtvé vězně na seznamy pro selekci, aby zachránila ty živé. Tajně vynášela ze spisů vězňů fotografie, které jim poslali příbuzní, protože je v táboře nesměli mít. Nacistické vedení se snažilo zastavit fámy o vyhlazovacím procesu v koncentračním táboře tím, že vězňům umožnilo psát příbuzným. Mala využila této možnosti, aby jejich rodiny šifrovanou formou varovala před vražděním deportovaných lidí. Sama Mala poslala několik zpráv Jochce, své sestře do Antwerp. Psala v nich, že je v pořádku a všichni členové rodiny jsou u Etuše. Etuš byla Malina švagrová, která zemřela v roce 1940. Jochka vzkazu porozuměla. Koncem roku 1943 se Mala seznámila s Edwardem Edekem Galinským, o 5 let mladším polským katolíkem. Na jaře 1940 byl Edward a jeho spolužáci ze střední školy zatčeni v rámci německé AB Aktion, namířené proti polské inteligenci. Jako 17letý byl Edward 14. června 1940 z polského Tarnova poslán v prvním transportu polských vězňů do Osvětimi. Lidé z tohoto transportu dostali pořadová čísla 31 až 758. Edward pracoval v zámečnické dílně, jejímž vedoucím byl příslušník SS Edward Lubuš, který se k vězňům choval vlídně a s respektem.
Mezi Malou a Edekem se rychle objevily sympatie a brzy i velká náklonnost v táboře přísně zakázaná. Využívali volnosti pohybu po areálu a snažili se trávit co nejvíce času jeden s druhým. Geli Raubal, neteř Adolfa Hitlera, která s ním měla dlouhodobý zvrácený vztah a nakonec za to zaplatila vlastním životem. Hitler nechal místnost potřísněnou její krví jako její svatyni a dvakrát ročně ji naplnil květinami na památku jejího narození a smrti. Příběh Geli Raubal je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Na začátku roku 1944 začal Edek vážně uvažovat o útěku z Osvětimi. Původně chtěl utéct z tábora s Věslavem Kielarem, s nímž útěk začal plánovat. Rozhodli se, že nejlepším způsobem bude opustit tábor v přestrojení za příslušníky SS. Začali tedy schánět uniformy. Edvard Lubuš, důstojník SS, pro kterého Edek pracoval, jim pomohl, dodal uniformy a pistoli. Jak plány nabývaly stále konkrétnějších obrysů, Edek začal naléhat, aby s nimi utekla i Mala. Mala chtěla utéct s nějakými cennými dokumenty, aby mohla informovat spojence o tom, co se v Osvětimi děje, a zachránit tak životy. O plánu útěku byla informována Malina sestřenice Giza Weissblum a tři běhačky, Sela, Herta a Lea, s nimiž sdílela pokoj. Pomohli jí získat mapu, civilní oblečení a nevyplněnou propustku SS, kterou vzali ze strážnice. Mala ukradla seznamy deportovaných, aby informovala svět o tom, co se v Osvětimi děje. Po dlouhých diskuzích bylo dohodnuto, že milenci utečou jako první a Věslav Kielár se k nim připojí později. Rozhodli se, že Edek bude předstírat, že je příslušník SS, který vyvádí vězně z tábora, což bylo běžné a nevzbudilo by to žádné podezření, a Mala se ujme úlohy vězně, což byla původně Kielarova role. Male Zimetbaum a Edekovi Galinskému se 24. června 1944 podařilo uprchnout. Aby ji jako ženu nikdo nepoznal, oblékla si Mala přes ukradené civilní šaty mužské vězeňské oblečení a na ramenou nesla porcelánové umyvadlo, pod kterým si schovávala obličej. Prošli kolem stráží, opustili tábor, převlékli se a vydali se směrem na Slovensko. Mala zřejmě doufala, že najde útočiště u svého strýce Čanania Hartmana v Bardejově na Slovensku. Nevěděla však, že celá rodina byla v roce 1942 deportována. Útěk byl zjištěn při večerním nástupu a druhý den ráno byl velitelem tábora Josefem Kramerem odeslán telegram, kterým žádal vypátrání dvojice. O dva týdny později, 6. července 1944, je zastihli v pohoří Beskydy u slovenských hranic. Mala šla do obchodu, aby koupila chléb za zlato, které s Edkem ukradli v táboře. Edek se schoval opodál. Někdo v obchodě však pojal podezření a nahlásil jí. Malu zatkli. Edek, který zpovzdálí sledoval, jak Malu zatýkají, se sám německé hlídce přihlásil, protože si slíbili, že se nerozdělí. Brzy byli identifikováni jako vězni s Osvětimi Březinky a byli deportováni do tábora, kde byli okamžitě posláni do bloku 11, do trestních baráků známých jako bunkr. Gestapo v táboře podrobilo Edka mučení, aby řekl, kdo mu dal uniformu a zbraň. On však své tajemství neprozradil. Boleslav Staroň, který byl vězněn ve stejné cele jako Edek, vzpomínal, že každý večer po nástupu Edek zpíval italskou píseň a dával tak Male najevo, že je stále naživu. 15. září 1944 byli 26-letá Mala a 20-letý Edek převezeni do Březinky. Byli odvedeni k veřejné popravě, která se konala ve stejnou dobu v mužském a ženském táboře. Edek skočil do oprátky ještě před přečtením rozsudku, ale dozorci ho postavili zpět. Edek pak vykřikl něco ve smyslu, ať žije Polsko. Jeden člověk řekl ostatním vězňům, aby z úcty k Edekovi smekli klobouky, a všichni to udělali. Mezitím, jak po válce uvedli přeživší Osvětimi Primo Levi, Raja Kagan a další, si Mala u paty šibenice přeřízla tepnu na jednom zápěstí žiletkou, které se nějak zmocnila.
Dozorce SS se jí pak pokusil žiletku vytrhnout, ale Mala strážného udeřila zakrvácenou rukou do obličeje a zakřičela na něj: vy všichni za své činy draze zaplatíte. Pak se obrátila ke shromážděným vězňům a snažila se je povzbudit. Byla jsem venku, konec války se blíží, buďte silní a pevní. Ostatní dozorci se na ní okamžitě vrhli, srazili ji na zem a zacpali jí ústa. Na základě rozkazu z Berlína nařídila Maria Mandl, přezdívaná Osvětimská bestie, aby Malu zaživa spálili v krematoriu. Malu pak naložili na trakař a odvezli na táborovou ošetřovnu, kde jí zastavili krvácení. Přesné okolnosti její smrti nebyly nikdy zcela objasněny, protože dochované výpovědi očitých svědků se značně liší. Někteří uváděli, že zemřela, když ji vezli, zatímco jiní uváděli, že se nad ní slitoval dozorce a zastřelil ji u vchodu do krematoria. Objevila se také informace, že měla u sebe jed a vzala si ho předtím, než mohla být zaživa spálena, zatímco jiná zpráva říká, že byla zaživa vhozena do pece Osvětimského krematoria. Vězni, kteří byli nuceni spalovat těla, byli na Malu upozorněni a provedli speciální přípravy. Při spalování jejich ostatků se modlili a plakali. Malin odkaz však stále žije. Ani dnes, více než 79 let po její smrti, není tato laskavá a statečná žena, která udělala vše, co bylo v jejich silách, aby pomohla ostatním a zachránila desítky spoluvězňů před jistou smrtí, zapomenuta. Mnoho přeživších, včetně 39 belgických vězeňkyní z ženského tábora, po válce tvrdilo, že jim Mala zachránila život. Jedna z nich, Sara Gutfreund, pojmenovala svou dceru, narozenou v roce 1946, Mala. Mala Meyer dnes žije v Tel Avivu. Přeživší jménem Mali Zimetbaum darovali peníze Světovému centru paměti holokaustu v Jeruzalémě, Yad Vashem, na výzkum holokaustu. V roce 2017 získala Mala Zimetbaum titul Žid zachraňující Žida v období holokaustu. Toto ocenění uděluje Světové centrum B'nai B'rit Jeruzalém a Výbor pro ocenění Židů, kteří zachránili další Židy v období holokaustu. Její nominaci hodnotícímu výboru předložil doktor Abraham Huli, tehdejší viceprezident B'nai B'rit International, zastupující Izrael. Ti, kdo Malu znali, o ní až do posledního dne mluvili s velkou úctou a uznáním a tvrdili, že jí vděčí za svůj život. Někteří z jejich potomků nesou dodnes její jméno. Na antwerpské budově, kde Mala žila, je umístěna pamětní deska s jejím reliéfem. Protože neměla hrob, byl jí v září 2023 postaven pomník na židovském hřbitově v Břesku, jejím rodném městě v Polsku. Mala byla hrdinkou, která svůj život obětovala těm, kteří to nejvíce potřebovali, a zemřela bojujíc za ně až do posledního dechu. Pro Malu Zimetbaum bylo prolito mnoho slz. Josef Meisinger, velitel státní policie ve Varšavě, který se za druhé světové války dopustil tak odpudivých zvěrstev, že to vyděsilo i jeho nacistické šéfy. Nacisté ho chtěli popravit, ale nakonec ho zachránil Reinhard Heydrich a poslal ho do Japonska jako spojku pro tajné agenty. Příběh Josefa Meisingera je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.